Dovolte mi, abych k první přednášce v tomto bloku pozval pana profesora Mandise, který nám přednese přednášku na téma gastrointestinální stromální tumory z pohledu patologa. Já bych chtěl nejdřív poděkovat organizátorům, že mě pozvali, abych odpřednášel moje sdělení na tomto velice zajímavém setkání. Mým úkolem je pohovořit o gastrointestinálním stromálním tumoru nebo možná gastrointestinálních stromálních tumorech, a to z hlediska histomorfologického, z hlediska stanovení určitých prognostických znaků těchto nádorů a podobně, čili v podstatě to, co dělá patolog. Jak víte, já mám rád definice, takže začneme definicí. Definice gastrointestinálního stromálního tumoru je, že to je neepitelový nádor, tvořený vřetenitými nebo epiteloidními mezenchymálními buňkami, které jsou fenotypicky blízké kachalovým intersticiálním, takzvaným pacemakerovým buňkám střevní stěny. A teď je tady ještě jedna věc, která je v současné době velice zajímavá, a to, zda tento nádor nemůže mít i určitý vztah k progenitorovým mezenchymálním buňkám, a to je z toho důvodu, že některé ty nádory nejsou lokalizovány třeba přímo v gastrointestinálním traktu, a kde by se tam v podstatě ty buňky vzaly, a navíc některé znaky diferenciační ještě se blíží těm mezenchymálním kmenovým buňkám. Pokud se týče lokalizace gistu, tak toto je naprosto známý údaj, všeobecně známý nebo všude zmiňovaný. To znamená, 60 až 70 % těchto nádorů je lokalizováno v žaludku, v tenkém střevě 20 až 30 % a v ostatních úsecích gastrointestinálního traktu zhruba 10 %. Vzácně se nádory stejného typu mohou vyskytnout i mimo gastrointestinální trakt. Tady je potom zkratka, která je docela hezká, to je to EGIST. Nicméně, když si to přeložíte nebo když si tu zkratku řeknete, tak je to trošku nesmyslný, protože to je extraintestinální gastrointestinální stromální tumor. Takže je to trošičku, bych řekl, násilné ten název, ale běžně se používá. A tyto nádory se potom mohou vyskytnout třeba v mezenteriu, v omentu, v retroperitonu, a nebo dokonce se jim močové měchýři, anebo po případě ve vagíně. Velice zajímavý je vývoj názoru na gastrointestinální stromální tumor. Až do 80. let minulého století jste se běžně setkali v literatuře s termíny, jako je bizarní leiomyom, epiteloidní leiomyom a podobně. Tento termín vycházel z toho, že nádor je převážně lokalizován ve stěně střeva nebo ve stěně té trávicí trubice a v úzké souvislosti se svalovinou. No a protože ten nádor byl lokalizován blízko nebo přímo v té svalovině, no tak se myslelo, že samozřejmě z té svaloviny vychází. A potom dál řada těch nádorů skutečně i morfologicky velice připomínala myocelulární nádory. Takže z toho důvodu byl vlastně prosazován ten termín jako leiomyom, po případě leiomyoblastom u těch nádorů, které vykazovaly nižší stupeň diferenciace. V 80. letech minulého století potom přišel ten vlastní název GIST a v podstatě to bylo tím, že byly zavedeny především imunohistologické metody, které identifikovaly přesněji nádorové buňky, a bylo zjištěno, že vlastně ty buňky GISTu nevykazují známky myocelulární diferenciace, ale že od těch myocelulárních nádorů se liší. Z toho důvodu ten leiomyom byl opuštěn. Pokud se týče diagnózy GISTu, tak ta samozřejmě vychází z makroskopického obrazu. To je třeba, co vidíte vy, nebo co je vidět v jiných zobrazovacích metodách. Takže je to nádor, který je uložen intramurálně, jak jsem mu říkal, subserózně, po případě submukozně. Pokud je ten úzel submukozní, tak samozřejmě může tvořit polypózní útvar. U větších nádorů je běžná ulcerace, po případě vevnitř těch nebo uvnitř těch nádorů potom se najde hemoragická nekroza nebo krvácení. V některých případech u endoskopického vyšetření samozřejmě je potom trochu problém s tím, že vidíte polyp, odeberete vzorek a patolog vám napíše, že tam je normální sliznice, třeba žaludku, nenádorová. A to je tím, že vlastně ta sliznice je vytlačena nad tím nádorem a nádorové struktury se nezastihnou.
Pokud se týče histomorfologického obrazu, tak nádor sestává nebo je tvořen vřetenitými nebo epiteloidními buňkami a teď má nejrůznější uspořádání. To základní uspořádání může být fascikulární, ale samozřejmě může být i alveolární, po případě storiformní. V těch nádorových buňkách, které bývají dost uniformní, tak se zde vyskytují běžně perinekulární vakuoly nebo po případě extracelulární oxyfilní depozita. Existují dva základní histologické typy gistu, a to je vřetenobuněčný, který je častější, uvádí tak asi 70 až 80%. Méně častý je potom epiteloidní, ukážu vám na dalším obrázku, jak ty základní typy vypadají. U každého z těchto dvou typů byly ještě popsány 4 subtypy, ty máte uvedeny v těch brožurách, které tady vám byly rozdávány. Já nebudu uvádět, protože na to není čas a nebojte se, jako zase, byla by to asi zbytečné. Takže základní histologické typy 2, gistu vlevo, vřetenobuněčný, nádor tvořený pravidelnými, paralelně uspořádanými vřetenitými buňkami. Tady v tom případě skutečně připomínajícími do jisté míry buňky hladkého svalu. Tady to je gist, kde už ta podobnost je velice, s tím hladkým svalem myslím, je velice vzdálená. Čili, že vidíte buňky, které jsou spíše poligonální. Buňky, které jsou spíše poligonální a které připomínají trošku epitelové buňky svým vzhledem, takže proto epiteloidní. Ten nádor skutečně může vykazovat velice nebo značnou morfologickou variabilitu. Tady mám několik příkladů. Základní teda obraz těch vřetenitých buněk, cytologicky pravidelných, paralelně uspořádaných. Tady potom nádor, který do určité míry připomíná svým uspořádáním třeba nádory vycházející ze švanových buněk. A tady je potom ten typický obraz epiteloidního gistu právě s těmi intracytoplazmatickými vakuolami, které jsou ale prázdné, které neobsahují žádný hlen nebo nějakou podobnou substanci. Velice důležité, nebo důležitý krok v diagnoze toho gastrointestinálního stromálního tumoru je imunohistologické vyšetření. Takže základní imunohistologický profil je tady na těchto třech obrázcích. V první řadě je to antigen CD117, který v podstatě představuje receptorovou tyrosin kinázu a kde, jak vidíte, ty nádorové buňky vykazují silnou pozitivitu. Dále potom bývá, ne ve všech gistech, ale bývá zde pozitivita CD34 antigenu, který je v podstatě tím antigenem těch primitivních mezenchymálních buněk. A jak vidíte na tomto negativním obrázku, je zde negativní průkaz nebo negativní obraz aktinu, to znamená, že ten myocelulární původ samozřejmě tady zase je zpochybněn nebo vyloučen. Ještě bych připomněl toho CD117, 95% gistu je pozitivních CD117, 5% může být negativních, ale tam potom je jiný podklad molekulárně genetický, který zmíním trochu později. Tady je demonstrace toho, že existuje gist jako nádor, který není myocelulární, ale zároveň vzácněji existují i myocelulární nádory. A ten rozdíl je tady zcela jednoznačný, který je v imunohistologickém vyšetření. Morfologicky vidíte, že oba ty nádory jsou vřetenobuněčné, oba ty nádory jsou si takhle velice podobné. Nicméně gist příznačně CD117 pozitivní, leiomyosarkom by byl CD117 negativní a inverzně potom gist desmin negativní, leiomyosarkom desmin pozitivní. Pokud se týče diagnostiky, tak ještě v dnešní době, a to by možná paní doktorka Mináriková nebo někdo jiný z těch genetiků mohl tady potom připomenout ještě molekulárně genetické hodnocení nebo změny molekulárně genetické, které se vyskytují u gistu. Takže základní změnou je mutace genů kodujících dva receptorové proteiny s tyrosin kinázovou aktivitou. Ten protein nebo celá ta struktura je velice složitá, takže má extracelulární komponentu, má intramembranózní komponentu a intracelulární komponentu. A právě tento protein, ten CD117, patří k té intracelulární komponentě.
Pokud je tam mutace genu C-KIT, tyto nádory jsou CD117 pozitivní. V případě, že ty nádory jsou CD117 negativní, je zde spíše mutace genu pro destičkový růstový faktor, receptor destičkového růstového faktoru, neboli PDGFRA, platelet derived growth factor receptor antigen. Pokud se týče hodnocení biologického chování, tak tady je jaksi značný rozdíl oproti jiným běžnějším nádorům. U těch běžnějších nádorů biologické hodnocení se odehrává především podle určitých strukturálních charakteristik buněk, cytologických vlastností nádorových buněk. U GISTu je to jinak. U GISTu se stupeň biologického chování nebo znaky biologického chování odvíjejí od velikosti nádoru a mitotické aktivity nádorových buněk. Podle toho, jaké jsou tyto dva parametry, tak byly potom stanoveny takzvané prognostické skupiny, které jsou 1 až 6. Tady to je tabulka, která je převzatá z poslední klasifikace WHO, která právě uvádí ty jednotlivé prognostické skupiny, jak vidíte tady, 1 až 6, a dokonce zde existují ještě prognostické podskupiny. To, co je důležité, je, že prakticky jenom ty nádory, které se dají zařadit do prognostické skupiny 1, to znamená nádory, které jsou menší než 2 cm v největším průměru nebo v největším rozměru a které mají mitotickou aktivitu nižší než 5 mitos na 50 zorných polí při velkém zvětšení, takzvané HPF, tak jak vidíte tady, 0 u gastrických progreduje a 0 u nádoru v tenkém střevě. Takže tyto nádory by se daly zcela jednoznačně říct, že to jsou benigní nádory. Ty další nádory potom, jak vidíte, podle velikosti a podle mitotické aktivity, už ale potom do určité míry mohou progredovat, i když ve velice nízkém procentu. A z tohoto důvodu dokonce tyto tři první skupiny jsou zařazeny mezi ty nádory, které jsou hodnoceny jako takzvané benigní. Já teda osobně s tím moc nesouhlasím, ale tohle je převzatý z WHO klasifikace, takže je to nutné brát, jako že to asi platí. Dále potom nádory, ty 3B už jsou teda jednoznačně hodnoceny jako maligní. Nádory skupiny 4 jsou nádory o nejistých biologických vlastnostech a nádory samozřejmě velké a s vysokou mitotickou aktivitou, všechny jednoznačně maligní. Tak, tady to je jenom shrnutí to, co jsem právě uvedl. Takže benigní nádory existují, to je rozdíl proti té klasifikaci, která byla před rokem 2010, kdy bylo řečeno, že neexistuje benigní GIST, že buď to je o neurčitých biologických vlastnostech, anebo maligní. Tady je změna v tom, že tato klasifikace poslední uvádí i možnost benigního GISTu s kódem příslušným, který se rovná benignímu nádoru, to znamená lomeno nulou, nebo za tím lomítkem páté číslo. Je 0. A to jsou nádory prognostické skupiny, jak jsou uvedeny 1, 2, 3 a. GIST o neurčitých biologických vlastnostech, to znamená ty, které se kódují pátým číslem nebo tím číslem za lomítkem lomeno 1, to je z té prognostické skupiny 4. A potom GIST, který je jednoznačně maligní, hodnocen jako maligní nádor, jsou GISTy, které jsou teda z těch prognostické skupiny 3B, 5, 6 a 6B. A jak vidíte, kódován skutečně tím za lomítkem 3, to znamená jako nádor maligní. Tak, dostáváme se k závěrům. Takže můžeme říct, že ta histomorfologická klasifikace, jak jste viděli, vychází ze základního mikroskopického obrazu nádoru a určitě doplněného výsledkem imunohistologického vyšetření, především toho antigenu CD117. Dále hodnocení biologického chování vychází z velikosti nádoru a mitotické aktivity nádorových buněk. Podle těchto kritérií jsou nádory potom řazeny do těch prognostických skupin a podle toho je potom určené, jestli nádor benigní, nejistých biologických vlastnostech nebo maligní. A dále to, co je důležité i z hlediska terapeutického, že histologická diagnóza GISTu je v současné době doplňována molekulárně genetickým vyšetřením, protože zase pokud je nalezena příslušná mutace, tak potom je vysoká pravděpodobnost, že ten nádor bude reagovat na léčbu imatinib mesylátem. A já vám děkuji za pozornost. Já bych chtěl poděkovat panu profesorovi za velice krásnou a přehlednou přednášku a za dodržení času a otevírám diskusi.
Má někdo otázku, připomínku, doplnění? Prosím. Pan profesor Frič. Mám takovou docela jednoduchou otázku, pane profesore. Jak jste řekl, tak zřejmě tady ta normální biopsie, když ten nádor je submukózně uložen, je negativní. A co v tom případě tedy dostáváte od těch gastroenterologů a kliniků? Dostanete teda takzvanou kličkovou biopsii, která je větší, nebo na co jste zvyklí? Ta biopsie vždycky nemusí být negativní. Ne, to znamená, pokud ten gastroenterolog se těma klíčkama nebo nějakým jiným nástrojem do toho nádoru v úzovkách trefí, tak je to v pořádku a ten nádor lze odečíst. Problém je ten, že v těchto případech endoskopicky odebíraných vzorků, to znamená, pokud ten nádor nemám v celém rozsahu, tak stejně nemůžu ho zařadit do té prognostické skupiny. Proto zařazení potřebuju velikost nádoru a mitotickou aktivitu nádorové buněk, která může být variabilní v tom nádoru, čili že tam potom to přesné zařazení je velice svízelné. Samozřejmě čím větší možnost, nebo čím je možnost odebrat větší vzorek tkáně, tak tím je větší pravděpodobnost, že ta diagnoza toho nádoru bude moct být alespoň rámcově provedena. Já bych se ráda zeptala, jestli u těchto typů nádorů, především třeba v tom žaludku, je také nějaké spojení se zánětlivým stavem, který předchází, a za druhé, co je známo o Helicobacter pylori a vztahu k těm gistům. Jak jsem uvedl, tyto nádory nevycházejí ze sliznice, ale vycházejí ze struktur, které jsou ve stěně toho orgánu, ať už je to žaludek nebo střeva, takže souvislost s těmi záněty tady není uvedena, nebo nevím o ní, že by byla uváděna, vzhledem k tomu, že vlastně ta souvislost nádoru se zánětem je uváděna, jak třeba bylo u těch idiopatických střevních zánětů ukázáno, u těch, kde je zánět slizniční, kde jsou aktivovány slizniční nebo ty epitelové progenitorové buňky, které zde delší dobu přežívají a tím pádem mají čas mutovat a vytvořit ten nádor. Takže u gistu tohle to neplatí a helikobakterová infekce taky ne, ta zase souvisí se slizničním zánětem a se všema těma kroky. A co jsem říkal. Čili o etiologii se neví. Od etiologii se přesně neví tohleto. Chtěl jsem tady ohledně mitotické aktivity, pane profesore, pokud máte celý resekát, tak ta mitotická aktivita bývá největší v centru nebo v periferii, jestli se to dá jako takhle říct na základě toho, jaké máte zkušenosti s hodnocením těch resekátů. Je to velice různé, je to velice variabilní. Někteří doporučují podobně, jak je to u takzvaných neuroendokrinních nádorů, tak hledat takzvané hotspots, to znamená místa v tom nádoru, kde je ta mitotická aktivita nejvyšší, ale je skutečně nutné ten nádor prohlédnout celý. V některých zase případech se doporučuje, pokud je určitá nejistota, tak provést zároveň detekci antigenu KI67, což je antigen proliferujících buněk. A tenhle ten antigen má tu výhodu, že je přítomen i v buňkách, které jsou v mitóze. Čili že pokud je určitá pochybnost o tom, že je to hodnocení mitotické aktivity, bych řekl přesné z toho základního barvení hematoxinozinem, je potom někdy doporučováno provést KI67, kde je, řekněme, ta mitoza ještě lépe, nebo ještě zřetelnější, nebo lépe vidět, než v tom běžném barvení. A jinak ta distribuce je velice variabilní. Může být. Tak já děkuji za odpověď. Ještě nějaký dotaz? Jestliže ne, tak velice děkuji jak za diskuzi, tak za přednesení a poprosil bych o další sdělení.